Sednaya představuje jeden z nejnápadnějších symbolů represí v Sýrii, kde se prolínají politické zájmy, náboženské napětí a hrůzné zacházení s vězni. Přes všeobecnou hrůzu, která vězni obklopuje, se její fungování téměř nezměnilo. Dnes se zde podle všeho nachází tisíce vězňů, kteří čelí mučení a nelidským podmínkám bez přístupu k právu. Napište nám do komentářů svůj názor a nezapomeňte nám dát like a odběr pro další videa. Počet vězňů v Sednaji je obtížné přesně určit, ale odhaduje se, že kapacita zařízení je kolem 10 000 míst. Většina těchto vězňů jsou muži, avšak od roku 2011 bylo zaznamenáno i zadržování žen a mladistvých, často kvůli naprostým drobnostem, jako podezření z nesouhlasu s režimem. Tito lidé jsou podrobeni systematickému mučení, které zahrnuje bití, elektrošoky, znásilňování a další metody krutého zacházení. Náboženská složka vězeňského systému je rovněž důležitá. Vzhledem k tomu, že Asadův režim je veden alavity, většina vězňů jsou sunité, kteří jsou podezřelí z napojení na islamistické skupiny nebo jednoduše z podpory protivládních nálad. Tento náboženský střet dává věznici další tragickou vrstvu, kdy jsou lidé nejen potrestáni za svou politickou orientaci, ale i kvůli svému náboženství. To vše vede k nelidskému a ponižujícímu zacházení. Podmínky ve věznici jsou natolik brutální, že mnozí umírají na hlad, nemoci nebo na následky mučení. Přeživší vězni popisují, jak jsou nuceni existovat ve špinavých, přeplněných celách bez dostatečného přísunu jídla a vody. Ti, kteří přežijí mučení a nelidské podmínky, často trpí vážnými psychickými poruchami, které jsou důsledkem dlouhodobé izolace a stresu. Ačkoliv mezinárodní organizace a lidskoprávní skupiny neustále upozorňují na děsivé praktiky v Sednaji, syrský režim nadále popírá veškerá obvinění z porušování lidských práv. Navzdory četným zprávám o popravách a systematickém mučení, syrské úřady nadále blokují přístup mezinárodních pozorovatelů do věznic. Tento přístup režimu činí z věznic jako Sednaya uzavřené zóny, kde se odehrává toto zvěrstvo. Sednaya není jen věznicí, je to místo, které se stalo symbolem hrůzy, politických represí a náboženských střetů, které charakterizují syrskou občanskou válku. Vše, co se zde odehrává, je tichou připomínkou toho, kam mohou režimy zajít v potlačování opozice a udržovat dalekou moc. Ačkoliv mezinárodní společenství dlouhodobě tlačí na Sýrii, aby se zlepšily podmínky v tomto zařízení a dostupném přístupu nezávislým inspektorům, režim Bašára al-Asada nadále odmítá transparentnost a brání pokusům o vyšetřování. Tisíce lidí, kteří ve věznicích trpěli a trpí dodnes, jsou svědky nelidského systému, který ničí nejen jejich těla, ale i ducha. Sednaya se tak stala tragickým monumentem moderní Sýrie, kde strach, násilí a brutalita představují každodenní realitu pro ty, kteří se zde ocitnou. Diab Seria byl mladý muž, který byl zatčen v roce 2006 za založení mládežnické opoziční skupiny. Po zatčení byl převezen do nechvalně známé věznice Sednaya, kde okamžitě zažili hrůzy tohoto zařízení. Diab byl umístěn do přeplněné cely, kde neměli žádné základní hygienické podmínky. Spali na podlaze vedle sebe, bez dostatečného přísunu vody a jídla. Každý den se stal bojem o přežití, protože hladem oslabení vězni museli čelit i nemocem, které se šířily kvůli špíně a nedostatku lékařské péče. Mučení bylo součástí každodenní rutiny. Diab si vzpomíná na neustálé bití železnými tyčemi, podrobení elektrošokům a další formy krutého zacházení. Cílem těchto metod bylo vynutit falešná přiznání k trestným činům, které často vězni ani nespáchali. Psychický tlak byl stejně krut jako fyzické násilí. Vězni museli snášet dlouhé hodiny v tmavých celách, krutých a často dlouhých hodiny interakce. Po 5 letech strávených v Sednaji byl Diab Seria nečekaně propuštěn v roce 2011 v rámci prezidentské amnestie. Fyzicky vyčerpaný a psychicky zničený se vrátil domů jako zlomený muž. Jeho svědectví o hrůzách v Sednaji však světu pomohlo lépe pochopit, jak strašné věci se v této věznici odehrávají. Syrská občanská válka, která vypukla v roce 2011, byla jedním z nejkrvavějších konfliktů 21. století a měla hluboké dopady na celý Blízký východ.
Její kořeny sahají do autoritářského režimu Bašára al-Asada, který potlačoval politickou opozici a prosazoval svou vládu tvrdou rukou. Co začalo jako mírové protesty inspirované arabským jarem, rychle se změnilo v brutální občanskou válku, která rozbila zemi a zapojila se do boju regionálně. Jedním z klíčových faktorů konfliktu je náboženství. Sýrie je nábožensky a etnicky rozmanitá země. Většina obyvatel jsou sunité, avšak alavité, šíitská sekta, ke kterým patří i prezident Asad, drží klíčovou mocenské pozice. Tento náboženský rozdíl se stal jedním z hlavních motorů konfliktu, kdy Asadův režim tvrdě potlačoval sunnické povstání a islamistické frakce, které se stavěly proti některé části konfliktu, šokovaly svět svou brutalitou. Režim Bašára al-Asada byl obviněn z použití chemických zbraní proti civilnímu obyvatelstvu, včetně útoku v Ghoutě v roce 2013, při kterém zahynuli stovky lidí. Mezinárodní společenství bylo otřeseno použitím zakázaných zbraní, avšak přímá vojenská intervence byla omezená, což umožňuje konfliktu pokračovat. Dalším šokujícím aspektem války je vliv zahraničních aktérů. Írán a Rusko se postavili na stranu Asada, zatímco Spojené státy, Turecko a arabské státy podporovali různé frakce syrské opozice. Válka se tak stala proxy konfliktem, kde regionální a globální velmoci prosazovali své zájmy na úkor syrského obyvatelstva. Syrský konflikt zvaný Jém je jak kombinace autoritářství, náboženského napětí geopolitických zájmů může vést k příkladu naprostého rozpadu a nevyčíslitelné lidské tragédie. Miliony lidí byly vysídleny, tisíce jich zemřely a zemi zůstala hluboká sociální, ekonomická a kulturní rána, která se bude léčit po generaci. Tento konflikt ukázal, jak křehké může být soužití různých etnických a náboženských skupin v zemi, když se mocenské boje dostanou do popředí. Rozpad státu, příchod zahraničních aktérů a brutální represe proti obyčejným lidem učinili ze Sýrie dějiště jedné z nejhorších humanitárních katastrof v moderní historii. Napište nám do komentářů váš názor a nezapomeňte nám dát like a odběr.